Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Válečné drama o válkou z nepřátelených lidech ve společném ohrožení. Film o těžkém životě ukrytém pod cirkusovým pozlátkem. Nebo slavný muzikál o lásce zrozené na chmelové brigádě. Hledači světla, lidé z Maringotek a nebo starci na chmelu. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.